Takže šalom everybody, další videjko pro filmové úlovky. Tentokrát je to Abrakadabra, maska s Jimem Carreym, která vyšla nedávno na Zavi, stejně tak na Amazonu, takže mohli jste si vybrat, kde koupíte. Ono to s tou poštou vyšlo plus minus na stejné peníze. Film zase krásně s rámečkem, vyembosovaným názvem, zvýrazněný M-ko, maska, takový ten klasický art, který máme s tímhle filmem spojený. Protože je to teda taková ta jakoby UK verze, takže zadní strana není počmaraná. Máme tam hlavního hrdinu, pěkně vyvedenýho, s kamerou. Otevřem, styl vypadá takhle, myslím si, že paráda, je to teda bohužel zahraniční verze, netuším teďka, jestli vyšla i nějaká česká blůčková verze, abyste si prohodili risky a mohli jste si užívat ten na svůj domů celkem povedený dubbing, který byl ten první, jaký byl ten televizní, už si tak nějak nepamatuju, ale takový ty hlášky, maska nebo placka, fotka vaší ženy, pár krásných hlášek tam určitě je. Když kouknem dovnitř, je to takhle, ten film obsahuje celkem hodně bonusů o speciálních efektech, rozhovory, komentáře, ale bohužel teda bez české podpory. Takže ještě jednou takhle, to je ta nová maska.